V minulém díle jste viděli. Pro 20 semifinalistek vše začalo v Los Angeles. Holka z malého města ve velkém městě. Tohle chci vážně moc. Ale pro šťastných 10 finalistek dobrodružství pokračovalo v New Yorku. Dívky prozkoumaly své střešní apartmá. Tohle je pokoj bohyně. A sebe navzájem. Věříš vůbec v něco, Elise? Jsem ateistka. Ateistka? Depilace oblasti bikin připravila dívky na jejich první úkol. Víte, existují jen 2 lidé, které jsem tam pustila. A to jsem já a můj gynekolog. Venkovní focení plavek v nejchladnější den roku. Já bych řekla, že je spíš 10 pod nulou. Musí nám něco předvést, nemám čas tady sedět a učit modelky. A při prvním vyřazování to byla Tessa z Chicaga, která musela odejít. Zůstává 9 dívek. Kdo bude vyřazen dnes večer? Televize Prima uvádí... Amerika hledá top modelku s Tyrou Banksovou. Ukaž mi svou rodinu. To je moje sestra. Neříkala jsi, že máš fotky. Je to zlatíčko. Včera v noci to pro mě bylo vážně hodně těžké, protože jsem při vyřazování byla s Tessou, takže jsem si myslela, že budu muset odejít. Už mám své sebevědomí zpátky, takže uvidíme, jak dopadne. Jsi krásná. A děkuji. Absolutně nádherná. Ty dívky jsou skvělé a rozhodně se sem hodí, takže jsem rozrušená. Dobře, jsme bohyně. Právě teď bych nejraději od všech utekla. Ty ostatní holky jsou prostě pořád tak skvělé a energické. Jsou krásné. O, můj bože. Ne, tyhle vám nedám, ty jsou moje. Ty jsou moje. Hrozně bych tu chtěla jenom sedět a být pryč od všeho toho hluku. A já mám šaty, ve kterých chodím nahá a nikdo nevidí moje tanga. Tak jo, zůstanu tady se zavřenýma dveřma ještě pár minut. Jako vždycky jsem dneska ráno vstala jako první. Dámy, máme poštu od Tyry. O bože. Rozhodně mě zajímá, co pro nás právě připravili. Ale ať si na mě vymyslí cokoliv, jsem připravená do toho jít a udělat to. Cítím se tak důležitě. Čeká vás setkání s vaším prvním módním expertem. Pomůže vám na vaší cestě k tomu stát se příští americkou top modelkou. Buďte připravené v 11:30. Nikdo nesmí být v koupelně déle než 15 minut. Dejte mi vědět, až budete všechny hotové. Můžu se vysprchovat s tebou, Elise? Elise, mohla bych se... Víte, tohle beru opravdu vážně. Tohle je soutěž a já mám v plánu vyhrát. Nic jiného pro mě neexistuje. V podstatě je to tak, že jsou chvíle, kdy se cítím velmi nepříjemně, protože jsem akademička a mám to moc ráda. Já mám ráda vědu. Přihlásila jsem se na lékařskou fakultu. Je to divné být pryč z mého prostředí. Kéž bych ještě mohla spát. Blázen řekl ve svém srdci, Bůh neexistuje. Já požádám Elise, aby sem přišla. Elise, pojď sem, zlato, prosím. O bože. Co si myslíš o tomhle? Jsem militantní ateistka a Robin mi ukázala tenhle verš v Bibli. Hloupý je ten, kdo říká, že Bůh neexistuje. To pro mě bylo dost důvěrné. Nevěřím v Boha a bylo to urážlivé. No, já nevím, co si o tom mám myslet. Když jsem to četla, tak jsem musela myslet na tebe. Ahoj všichni. Ahoj. Jak se máte? Výborně. Dobře. Je jasné, co budeme dneska dělat. Ano. Molo, přehlídka. Každá modelka má svůj osobní styl a tohle je poslední příklad mého osobního stylu. Přímo tady. To je
je můj styl, ale ten je můj. A vy, dámy, si musíte najít svůj. Já vím, Robin, při vašem pohovoru jste mě napodobila a to je v pohodě. Ale pak do toho dejte Robin a zjistěte, víte, jaká jste vy. Ukážu vám, co rozhodně nedělat. Tak tohle je dívka, která neumí chodit na podpatkách. Dívka, která si myslí, že je sexy, ale není. O bože. Tomuhle říká módní přehlídka v kostele. Špatně. Jasné? Mám tady nejlepšího trenéra chůze na molu. Znám ho od svých 17 let. Jmenuje se Jay Alexander. Pojď sem, Jay. Tyto dívky mají obrovské štěstí, že mají Jaye. Božský, extraordinární. Pracovala prakticky s každou top modelkou z tohoto odvětví. Jedna po druhé. Projděte se ke mně a zpátky. Jen pro mě, prosím. Molo je jako němé divadlo. Lidé tady vidí, jak se hýbete. Je extrémně důležité vědět, jak tenhle dav ohromit. Moje chůze? Byla jsem fakt hrozná. Většina z vás chodí až moc sevřeně a pohybuje se asi takhle. Děláte krátké kroky, nechodíte takhle. Očima se stále dívejte přímo před sebe. Teď chci, abyste na hudbu chodili tam a zpět a já vás začnu opravovat. Myslím, že Nicole má v sobě tichou sebedůvěru. Svou chůzí si nebyla jistá, ale má tichou sebedůvěru. Slečna Robin je větší velikosti. Bude skvělá ve své kategorii. Adrian má ty pravé prvky. Sledujte její práci nohou. Učí se velmi rychle. Shannon, hezký obličej. V její chůzi je něco velmi komerčního. Netančila jste dříve? Jo. Tanečnice se vždycky docela těžko učí, protože chodí takhle. Cassie, když jdete, běžte středem. Klid, jenom, nestuhněte. Ebony se snaží odlišit, ale odlišná už je. Její chůze byla trochu upjatá, ale snažím se to změnit. Miluju Molo, je to něco jako nový způsob sebevyjádření. Některým dívkám to není přirozené a myslí si, že já mám přirozenou chůzi. Katie to vážně baví. Jakoby říkala, celé je to o mně. Tam, kde jste vy, tam já už byla dávno. Ale její chůze samozřejmě potřebuje pomoc. Podle mě je tu jedna dívka, která má to, co je zapotřebí. Když se podívám na Elise, tak si pomyslím, že tohle tělo je pro oblečení skvělé. Tenhle chlap ví, o čem mluví. Je to bůh bohyň, ten chlap mě ohromil. Moje motto zní, choďte, jako kdyby to bylo na prodej a ty peníze potřebujete na nájem. Takhle se chodí v úzké sukni. Jay vyšel v takovém černém jako spodním prádle a na podpatkách. Jayovy nohy vypadají mnohem líp než moje. Ten chlap má fakt pěkný nohy. Ach, bože můj, bylo pro mě šokující vidět ho na těch podpatcích. Když v nich může chodit on, tak já taky. Chce to boty na podpatku, protože i to může změnit způsob chůze. Jít pomalu vedle Jaye bylo pro mě těžké, protože to vypadá, že většina informací, které od něj dostáváme, je z výrazu jeho obličeje. A ten nevidíte, když koukáte přímo před sebe. Na molu jsem naprosto beznadějná. Co chcete dělat, až tohle skončí? Rozhodně bych chtěla pokračovat v herectví a rozhodně bych chtěla dělat v televizi. Já myslím, že já taky. Jsem komediální. Jestli tuhle soutěž nevyhraju, tak v srpnu nastupuju na lékařskou fakultu. To je spousta práce. Já vím. Moji přátelé jsou doktoři. Elise, mám ji ráda, ale jejím snem je stát se doktorkou. Tak si myslím, tak proč jsi tady? To mě vážně štve. Dobře, děvčata, pamatujte, doma máte ten malý stůl. Vylezte na něj a zkoušejte si to. Uvidíme se pak. Čau! Tohle je typicky newyorské, roztáhni. Kdo si objednal pizzu? Chci dobrou sýrovou newyorskou pizzu. Všechny dívky mají starost o Elise. Když jsme se šli najíst do pizzerie, dala si ovesnou kaši. Opravdu nejí tolik, kolik si myslím, že by měla. No, to bylo přitažlivé. Co myslíte, jak nám to dneska šlo? Všechny musíme na něčem zapracovat. Ty jsi byla jediná, které vůbec nic neřekl.
Nic. Myslím, že jsem byla hrozná, opravdu hrozná. A já nejsem zvyklá být v něčem neschopná. Nebudeš došlapovat a vykopávat přitom nohy. Ale to právě teď dělá. No, já vím, ale... Nemám strach, díky. Nezapomeň. To je ono. Nemám chuť chodit pomalu, jako kdyby mi o to šlo. Bože, nechci být modelkou, nemůžu. A je to tak nepodstatné. Vyřaďte mě. Klidně. Hrozně se těším, protože budeme znovu pracovat s Jayem Alexandrem. Doufám, že mě bude schopen naučit nějaké další věci. Tak jo, děvčata, mám pro vás překvapení. Budeme mít malou soutěž a bude se jmenovat Extrémní molo. Takže právě teď tady napodobíme módní přehlídku. V zákulisí je taška s oblečením a s vaším jménem. Máte tam 3 různé oblečení. Co po vás chci je, abyste vycházeli jedna každých 10-20 vteřin. Nakonec a zase zpátky. Budete hodnocené na základě toho, co jste se naučili a jedna z vás vyhraje noc ve městě s Wyclefem Johnem v nahrávacím studiu. Oh, můj bože. John je... Znáte Wyclefa? Setkání s Wyclefem je ten nejlepší dárek. Hrozně ráda bych se s ním seznámila. Tam musím jít. Hrozně moc tam chci jít. Tak jo, musíte se převléct, jak nejrychleji to půjde a budete chodit v tomto pořadí. Giselle, vy půjdete jako první. Adrian je číslo 2. Cassie číslo 3. To, z čeho jsem velmi nervózní, je, že budeme hodnocené na molu. A nezapomeňte, že je to soutěž. Dívky, první oblečení. Děvčata, honem! V zákulisí to bylo pěkně chaotické. Myslím, že tam každá holka hrála za sebe. Je toho hodně, nevím, kde mám začít. Honem, Giselle! Chci vás teď! Když jedna dívka odejde, tak hned musí přijít další a jít místo ní. Musíte jít teď, honem! Další! Když jsme byli v zákulisí, tak jsem se svlékla. Měla jsem holej zadek. Musela jsem se převlíct a měla jsem na to jenom 30 vteřin. Snažila jsem se soustředit na sebe a na oblékání. Chtěla jsem předvést to nejlepší. Byla jsem skvělá. Moje červená košile se pořád chtěla otevírat. Když bych šla, tak bych celému světu ukázala úplně všechno. To nejtěžší bylo připravit se opravdu rychle. Myslím, že Robin je zvyklá se hodně kontrolovat v zrcadle, kvůli čemuž chodila pozdě. Pospěšte si! Další! Tohle oblečení na vás vypadá moc pěkně. Vypadá to, je to přesně pro vás. Upřímně, tohle oblečení je příšerné a jsem šťastná, že není A moje. tohle jste přesně vy. Pocahontas jde za Playboyem. Naprosto dokonale, vážně. Cassie, měla jste zpoždění. Usmíváte se, ale víte, že jste skoro pokaždé vyšla později. A Elise, nějak vám nevyšly boty, nebo co? Většina úkolů, které jsme museli dělat, nezáležela na naší inteligenci. A to, že jsem chytřejší než ostatní dívky, mi nedává žádnou výhodu. Robin, pokaždé pozdě. Koukala jste se do zrcadla. No, nechodila jsem pozdě kvůli zrcadlu. Bylo to kvůli převlíkání, ale nebyl v tom žádný rozdíl. Jo. Tak jo, Shannon, tu košili jste měla nechat rozepnutou, ale vy jste si ji zapnula. Necítila jsem se dobře. Necítila jste se dobře v rozepnuté, ale existuje způsob, jak jste v ní mohla jít i tak. Mohla jste jít takhle. Tak, teď už to víte. Mohla jste v ní jít takhle. Naučila jsem se toho od něj hodně, ale stále se potřebuji učit víc, aby ze mě byla lepší modelka. Ebony, chodila jste pozdě a jednou jste vyšla dřív. Vím, měla jsem počkat. Máte silný výraz obličeje, nemusíte se snažit ho zesílit. Když jste nováček, všichni říkají, najděte si svůj styl, zjistěte, co se snažíte vyjádřit. Chci jim ukázat, že jsem schopna. Giselle,
Velmi dobře. Vzdala jste si na sebe ošklivý šaty z 80. let a vypadají na vás velmi, velmi moderně. Velmi dobře. Adrian, byla jste překvapivě docela dobrá. Katie, šlo vám to, ale musíte být méně vyzývavá a víc přítomná. Víte, jak to myslím? Jde o to, jak vypadáte. Jde o to, jak jste stavěná. A Nicole, vám to šlo také dobře, takže chci, abyste vystoupila. Vy a vy. Dobře. A výherkyní je slečna Giselle. Nikdy jsem nic nevyhrála. No, jednou je všechno poprvé. Byla jsem prostě v šoku, bylo to... Jste si jistý? Nesouhlasím s Jayem, že by Giselle byla vážně dobrá, protože nemá dost sebedůvěry, jakože vůbec. Nechci, abyste šla sama, takže si můžete vybrat 3 kamarádky, Můj bože. které půjdou večer s vámi Dobře. do studia Děkuji. s Wyclefem Johnem. Protože vy jste tady se mnou, tak vy 3. Myslím, že Ebony se ta prohra dotkla mnohem víc než ostatních. Měla sevřené čelisti, nikomu neřekla ani slovo nějakou dobu. Takže, dívky, už jsem toho řekl dost. Užijte si to vy 4 dneska večer. Tolik bych se chtěla vyklonit z okna a na někoho zařvat. Hej, dámo, už vám někdy vaši vylízal tlustý chlap v kabátě? To je můj oblíbený úryvek z jednoho filmu. A slečna Elise si nechce povídat, má spoustu práce. Odcizení od ostatních děvčat hodně ovlivňuje mou touhu být v této soutěži. Vůbec se k tomu nechci vyjadřovat. Holky, máme italský dressing? Proto jsme sem přišli. Můžu si k tomu čuchnout? Dovolíte? Já vím. Je to nízkotučný? Ne. Viděla bych tě jako modelku na make-up. Jo. Takovou mladou, svěží, víš? Taky si to myslím, já jsem taky hrozně chtěla. Všude tu celou dobu probíhá ta nejnudnější konverzace, jakou jste kdy zažili. Netušila jsem. Adrian, neskákej mi do řeči. Přestaň napodobovat Jaye a Silent Boba mě přímo do ucha. Už tě mám fakt dost. Robin, co si myslíš? Ukazovat mi hloupý ateista, ten verš v Bibli a ptát se mě, co si o tom myslím. Co si mám myslet? Víš, co si myslím o tobě? Hloupá je žena, která věří takovýmu nesmyslu. Giselle, ty bezcenná. Jsi tak ubohá, hloupá mrcha. Jsi ubohá. Tvoji rodiče se za tebe musí stydět. Jay, dneska si mě urazil. Vím, že studium medicíny je tvrdá dřina. Jak bych to asi tak nevěděla? Jenom úplnej by nevěděl, co znamená. Katie, nevěřím jedinému slovu, který vypustíš z pusy. Jsi ten nejneupřímnější člověk, jakého znám. Sakra, běžte vy mrchy. Je to tak. Soutěžila jsem a tu soutěž jsem vyhrála. Půjdu do nahrávacího studia Wyclefa Johna. Hrozně se těším. No, my jsme byli, jako další v pořadí, takže já a Nicole a Adrian jsme byli taky vybrané. Jsem zklamaná, protože bych vážně chtěla jít, vážně moc. O výhru v té soutěži mi ani moc nešlo. Byla jsem hrozně ráda, že budu mít pokoj chvíli pro sebe. Ahoj, bavte se. Díky, holky. Tak tohle bude fakt děsný. Jsme tu jen my. Můj bože. Holky, máme dopis, přečtu ho. Nemusíme počkat na ostatní? Ne, nemusíme, my jsme tu. No tak dámy, všechny jste tu, co je tam? Ne. Dámy, čeká vás druhé focení. V 7:30? Promiň. Dámy, zítra ráno vás čeká druhé focení pro časopis Stav. Buďte připravené zítra ráno v 7:30. Když jsme si to přečetli, tak nám došlo, že ostatní holky už odešly. A tak jsme si řekli, dobře, půjdeme dolů a řekneme jim to. No, Robin, víš co, hej, chceš jít a říct jim to, víš co, skvělý báječný, budeš spásným andělem dne, řekla jsem, že já bych dolů nešla, abych jim to řekla. Dostali jsme dopis, dámy. Zítra ráno vás čeká druhé focení pro časopis Stav. Cože? Buďte připravené zítra ráno v 7:30. Jo, a mně se zrovna udělal obrovský jebák na čele, bože. To je ono. Tohle je Stav, tohle je ten časopis. No teda.
Wyclef. Vždycky se mi líbil i jeho hudba. Tak co čeká nás? Překvapení. Ahoj, moc mě těší. Jak se máte? Giselle, moc mě těší. Adrian, zdravím. Nicole, jak se máte? Je to sen nebo skutečnost? Jsem unešená, nic lepšího jsem nezažila. Jdeme na to. Do, re, mi, fa. A buma! Zpěvačky fakt nejsme. Je mi tak líto děvčat, která zůstala doma, protože tohle by se jim nejspíš moc líbilo. Jasně. Úplně nahá nebudu, to jediné vám můžu říct. Dobře, a co tyhle? Ne. Nic tam neukazuješ, jenom zadek. And it was on key, man, like a pretty face. I see her saying, oh my God, so I got no time to waste. This is Don't That's what I'm talking about. Model singing in platinum studio, Brooklyn. Here we go again. Dobrou. Chci se cvičit v chůzi. Nejsem perfektní a ani se k tomu neblížím. Mám před sebou hodně práce. Nic lepšího jsem nezažila. Nemyslela jsem si, že by se mi poštěstilo setkat se s Wyclefem. Dnešní večer byl fakt dost hustý, být ve studiu a bavit se s Wyclefem. Jsem hotová, takže máme být připravené v 7:30. Z Ebony vyzařovalo něco špatného, něco fakt zlýho. Řekla mi na rovinu přesně, co se stalo. Přišel nám dopis a já jsem byla ta, co ho našla. Vy už jste odešli. Viděla jsem ho jako první a nikdo jiný u toho nebyl. Možná jsem si to měla nechat pro sebe. No, to bych já nikdy neudělala. Ne, chci, abys mě poslouchala. Udělala jsem to? Ne, ale poslouchej, nechtěla jsem jít dolů a říct jim to. Tohle je soutěž. Ebony si chtěla nechat pro sebe Tyřin dopis o tom, že máme zítra focení pro stav. Fajn, mysli si o tom, co chceš, ale víš to. To je v pohodě, nejsem kvůli tomu vůbec naštvaná, protože vím, že zítra budu skvělá. A tehdy mi to konečně došlo, tahle holka mohla naprosto zničit moje šance. Myslela jsem si, že si nějak popletli slovo soutěž, protože existuje dobrá soupeřka a tajná vypočítavá soupeřka. Takže protože vy jste tady nebyli a my ano, my jsme tu byli. A včera v noci Ebony řekla, že by dolů nechodila a neřekla by vám, že jsme dostali dopis. Ta soutěživá osoba za vámi dolů nešla. To křesťanská osoba za vámi přišla. Je velký rozdíl mezi dobrou soupeřkou a soupeřkou, která má špatnou auru. A jedna osoba by tomuhle apartmá mohla předat své špatné vibrace. Nesnažila jsem se na schvál si to nechat pro sebe a už to nehodlám vysvětlovat. A jestli si to chcete vysvětlit tak, že jsem tím myslela, aby nikdo nešel dolů, abyste to nevěděli, fajn. A já na to je to samé, jako když jsi mi říkala, že bys jim nic neřekla. A víš co? Ty démoni, co je máš v sobě, vyjdou ven a pak se budeš divit, proč s tebou nikdo nechce být. Řekla jsem to jasně hned na začátku. Tohle je soutěž. Vypadá to, jako když byste něco očekávali. Nemyslím si, že tohle je střední škola nebo skupinová seance. Vidím to, analyzuju to. A tak to taky... Dovolíš? Snažím se něco říct. Promiň, ale říkám vám svůj názor a vy mi skáčete do řeči. Ebony se prostě začala hádat a jela pořád dál. Nemusíte se mnou souhlasit, ale tohle je soutěž. Buďte stichá. V podstatě všichni křičeli tak nahlas, že i když byste chtěli něco říct, tak to nešlo. Stejně by neposlouchala. Vy nechápete, co je to být dospělá ženská. Jestli máte názor, který mi chcete říct, tak ho rozhodně chci slyšet, ale nenechat mě domluvit určitě nepomůže. Nechápu, jak někdo může říkat to, co říká, protože já jsem se vyjádřila dost jasně. Robin začala zpívat. Já jsem nepochopila ani, co tohle mělo znamenat. Dovolíš? Tak o tomhle přesně mluvím. Já mluvím a ty zpíváš doprostřed toho, co já tady říkám.
To mě vážně rozhodilo. Vůbec jsem nevěděla, jak na to reagovat. To bylo prostě něco. Všichni hlavy dolů a zavřete oči. Robin nás všechny svým způsobem uklidnila tím, že jsme se měli modlit. Lidé mluví o soutěživosti a převrací význam tohoto slova, pane. A pane, já tě žádám, abys nás zbavil všeho negativního, čehokoliv, co není tvé, co nepochází z tebe. A pane, jenom jedna z nás může vyhrát. A ta úžasná věc je, že ty už víš, kdo to bude. A dej nám čistého ducha, pane, čistý a jediný Ježíši. Vyčisti naši mysl, pane. Při té modlitbě jsem se chovala velmi emotivně, protože celá ta situace pro mě byla tak nepříjemná. A nenech nás vypadat pomstychtivě a zlomyslně a farizejsky ani jinak, jak se projevuje ďáblova přítomnost. A pane, člověk nemusí ani věřit, aby věděl, že jde jen o to být dobrým člověkem, pane. A já vím, že to není v módě být dobrým člověkem a vyvarovat se satana, Ježíši. Amen, amen. Amen. A pokud půjde o modlitbu, tak se přitom vezmu za ruce, ale Robin, tohle není studijní kroužek Bible. Tohle není náboženská sekta. Je mi líto, tohle je modelingová soutěž. Měli jsme jet fotit pro časopis Stav. Časopis Stav, to je můj sen být na jejich obalu, to je můj styl, ten sexappeal a tak, to jsem já. Kdyby se mi povedlo dostat se na obálku, zbláznila bych se. Jak dobře víte, dneska nás čeká focení pro časopis Stav. A možná by se některé z vás mohli myslet, že musíte dělat... A o tom to není. Zase je to přímo tady. Zvládnete ty muže přinutit, aby si ten časopis koupili jen svýma očima a sexappealem, který z vás vychází. A tělo bude následovat oči. Takže já půjdu jako první. A vy mě můžete sledovat. Jo. A můžete sledovat sexappeal z mých očí. Dobře, tohle je krásné. To je skvělý. Tyra přijde na plac a nabije energií celé okolí. Je to pro mě velmi snadné. Proto tyhle dívky používají pořád znovu a znovu a znovu. Je to vyváženo zlatem. Víte, viděla jsem jí, jak to rozbalila. Jo, to je skvělý. A je velmi těžké jít po ní. Ano, víte, dělejte různé výrazy. Zkuste zvednout jedno obočí, zkuste, no víte, tohle a další věci, abyste viděli, co vám jde nejlíp. Zkoušíme si pózy. Victoria's Secret, už jdeme. Abracadabra. Dobrý. Zvedni trochu nohy, pojď ke mně blíž. Fotky, které jsem dřív fotila, byly, řekněme, víc sexy. Fotila jsem pro Playboy, jsem si jistá, že některé dívky by byly v šoku. Ne, to není dobrý, zkus větší náboj v očích. Jo, to, co jsme dělali teď naposledy, to bylo hezký. Povol tu ruku nahoře, to je moc. Moc dívek je krásných, ale když je chcete fotit nebo způsob, jakým se fotí, by jim mohl někdy ublížit. To je dobrý, pěkný. Adrian byla fantastická, pohybovala se skoro jako had, velmi pomalu, jako kdyby plynula kolem. A navíc pěkně pracovala tělem. Vůbec mě neuráží, že se někdo snaží změnit velikost mých prsou, protože jsem právě strávila celou hodinu na vlasech a make-upu, kde měnili tvar mých vlasů a barvu mého obličeje. Elise, velmi odlišná od ostatních, od těch dalších dvou dívek, co jsem fotil. Byla mnohem víc klukovská. Absolutně jsem se necítila sexy. Bylo to nepříjemné a dost hloupé, vážně. Musíte být celou dobu zakrytá? Co? Jestli chcete být zakrytá, tímhle říkáte, mám stehna, tak si je zakryju. Nemusíte se zakrývat. Proč pláčete, Robin? Proč pláčete? Na focení pro Victoria's Secret jsem ta největší holka na place a taky se nezakrývám. Jste tady kvůli sobě, ne kvůli něčemu, co vás zakrývá. Můžete tady s tím chodit, ale jestli víte, na place byste se to měla sundat. To bys tedy měla, jasný? Nicole, nádherná na pohled, vážně. Od hlavy k patě je fyzicky bezchybná. Víte, je na ní něco velmi moderního. Moc se mi líbí její energie. Ta blondýnka se mi líbí. Myslím, že je skvělá. Giselle celou dobu je tak skvěle přítomná. Ta vnitřní sexualita, která z Giselle vychází. Ještě jednou nádhera. Cítila
Cítila jsem se trochu nepříjemně, víte? Nebyla jsem si úplně jistá, jestli to dělám správně. Byla si na sobě tak moc vědoma téměř každého detailu. Při takovém sebeuvědomění bylo velmi těžké zachytit moment spontánnosti. Co je to? Zítra bude 8 z vás pokračovat v soutěži o příští americkou top modelku. 1 z vás bude vyřazena. Doufám, že něco podobného jako dneska ráno se už nestane. Víš co? Naštvalo mě to. Ta modlitba byla tak nevhodná. Budu teď upřímná, celé jsem to tak nějak vypustila. Holky, já se tak bojím zítřka. Zajímalo by mě, jestli Kizzy tuhle soutěž vyhraje, protože je dobrá. Vyhraje to, protože vypadá jako Tyra. Protože pak by to bylo, že Tyra vybere další Tyru. Myslím si, že ostatní dívky si myslí, že tuhle soutěž neberu vážně. Ale to, co ostatní dívky nevědí, je, že možná tuhle soutěž začínám brát vážněji, než dávám znát. Vodu na čaj. Chceš mátovej nebo černej, protože mátovej je bylinkovej a tak nemá kofein. Jaký čaj? Mátovej. Jaký udělám, třeba si dáš později. Posledních pár dní jsem byla vážně hodně podrážděná, ale dneska jsem se dobře vyspala a to s mojí psychikou dělá zázraky. Jedna z nás dneska večer vypadne a samozřejmě, že jsem z toho vyděšená. Každá je z toho vyděšená. Jsem tak šťastná, že jsem stále tady. Budu se dál modlit a požádám Boha, aby mi dal sebedůvěru. Jestli mě vyřadí, tak budu fakt nakrknutá. Tak je to tady. Nastal čas na druhé vyřazování. Při hledání americké top modelky. Jen pro připomenutí, výherkyně dostane kontrakt od kosmetické firmy Revlon, módní dvoustranu v časopisu Marie Claire a modelinkový kontrakt s jednou z nejvýznamnějších světových agentur, Wilhelmina. Budeme posuzovat chůzi, pomolu a fotky. A opět zde máme naši skupinu porodců, aby zhodnotili vaše pokroky. Jako první zde mám Janice Dickinsonovou, jednu z prvních světových top modelek. Dále je zde Bo Killian, módní editor v Marie Claire. Dále je zde Kimora Lee Simonsová, majitelka a kreativní ředitelka společnosti navrhující sexy dámské oblečení Baby Fat. A hostem tohoto týdne je váš trenér chůze, pan božský Jay Alexander, a vyzkouší vás z toho, co jste se naučili. Takže budu chtít, abyste si zapnula kabát, šla tamhle na začátek, přišla ke mně, otočila se, šla zpátky, sundala si kabát a přišla ke mně. Dobře, Robin, to se mi líbilo. Začala jste a vypadala jste plná života a šťastná. Ale byla jste nervózní ze sundání kabátu. Sundala jste si ho brzy. Klient si chce nejdříve prohlédnout kabát, když jdete pomolu. A pak, když jste si ho sundala, tak jste trochu otočila jste na ruby rukáv. A v duchu jsem si říkala, jejda. Vážně si nemyslím, že je nezbytný všechen ten kontakt očima ze strany na stranu. To kvůli soutěžím krásy. Díváte se na publikum a snažíte se přiblížit se k publiku. Tohle není soutěž krásy. Modeling není soutěž krásy. Dobře, Robin, podíváme se na váš nejlepší snímek z focení. Krásné. Tahle tvář mi nepřipadá na 26. Cože? Její 26, to je trochu moc. Moc se mi líbila vaše poslední póza na konci mola. Nebylo to příliš, ale bylo to jako bum, jsem tu. Myslím, že ta paže přes břicho tiskne vaše prsa k sobě, aby vypadala ještě plnější. V té póze bych byla trochu uvolněnější. Všimla jsem si, když jste přišla znovu na konec mola, udělala jste bum, pátá pozice, tanečnice. Kdybych byla návrhářkou, tak bych asi umřela, protože když jste si sundala ten kabát, tak jste ukázala počívku. Lidé se stále dívají na ten kabát, nedívají se na vás. Tohle je vaše hodnotící fotografie. Je to skvělá fotka, myslím, že je velmi sexy. Myslím, že jsem trochu předpojatá, protože tyhle boty jsem navrhovala já, ale mně se to moc líbí. Vypadalo to, jako když chytáte mouchy. Dělala jste tohle. Celou dobu jste měla otevřenou pusu. Snažila jste se být sexy. Dělala jste... Ukážu vám, to jsem žáva. Jo, jsem sexy. Ale vy už sexy jste. Myslím, že ta fotka je naprosto skvělá. Vážně se mi líbí. Za tuhle vám dám 10 bodů. Děkuji. Děkuji.
Myslela jste v hlavě být sexy? Protože mně přišlo, že děláte trochu tohle a tohle. Myslela bych víc levá, pravá, levá, víte místo... Nemyslete na bruslení. Jen se Tohle není bruslení. Ne. Ale váš obličej vypadá skvěle. Líbí se mi, jak se vám světlo odráží od lícních kostí. Ta úplně první póza, kterou jste udělala, byla tak ohraná. Bylo to tak hrozně nemoderní. Bylo to jako náklon vzad. Líbí se mi, jak držíte obličej 3/4 na kameru. Váš úsměv je perfektní. Proč nemůžete chodit jako tahle fotka? Pro mě to byla absolutně nejlepší chůze, jakou jsem viděla. Ten kabát jste sundala bezchybně. Spustila jste ho z ramen, jako byste to dělala celý život. V modelingu je způsob, jakým se dávají ruce do kapes. Jen lehce se tam vloží, ale vy jste to udělala, jako by vám byla zima. Prostě potřebujete jít a nemyslete na to, co děláte. Fotograf říkal, že jste velmi dobře spolupracovala. Na tomhle snímku vypadáte velmi sexy. Moc se mi to nelíbilo. Nelíbí se mi výraz mé tváře. Musela jsem zhmotnit svou sexualitu. Jste velmi vyhraněná, není zapotřebí se to snažit zmírnit, ale stále si myslím, že jste velmi hubená a velmi bledá. Máte před sebou ještě spoustu práce, slečno, je mi líto, ale vaše kroky mi přišly krátké a trhané. Váš zadek dělal, nahoru, dolů. Delší kroky. Mně se ta fotka nelíbí. Vypadáte na ní levně. Myslím, že na ní vypadáte jako červenec. Miss Červenec na kalendáři. To ta fotka z předchozího focení vypadala mnohem módněji. Přišlo mi, že jste si nebyla moc jistá svýma rukama, hlavně na začátku. Tak nějak jste si je držela u stehen a je důležité je nechat volně jenom tak vznášet podél vašich nohou. Když dívka jde, tak se má cítit sexy a žensky. Podle mého názoru vaše chůze rozhodně neplynula. Myslím, že to musíte pojmout jako jeden celek. A jestli neunesete mou kritiku vaší chůze, tak byste se měla poohlédnout po jiné práci, protože já k vám budu upřímná. Podívejme se na jednu z vašich fotografií. Myslím, že je to úžasná fotka. Myslím, že máte skvělé tělo a v podstatě si myslím, že na nich vypadáte jako Tyra. Tak skvělý, díky, Cassie. Tak co si myslíme o Cassie? Co si myslíte o tom, že se rozbrečela? Myslíte, že to znamená, že je slabá? Pro mě to znamená, že nemá sebedůvěru. Giselle? Giselle se mi líbí, protože to vypadá, jako že to vážně chce. Ale myslím, že by se měla sklidnit. Má velký zadek. Je trochu větší. Alice, ano. Ne. Ano. Rozhodně ano, umí chodit. Velmi hubená a velmi bledá. Irving Penn a Avedon by ji milovali. Katie Mack. Ano. Ano. Nejde jen o to být sexy. Nejde o to vypadat jako top modelka z obálky Playboy. Ne. Byla by z ní výborná modelka na kalendáře s plavkama. Hodně se zlepšila, pořád jí beru. Nicole? Ano. Ne. Ano. Je na ní něco prázdného. Shannon? Mám slabost pro tuhle fotografii, zlepšuje se. Jo, myslím, že má úsměv, který je prostě okouzlující. Ebony? Ale myslím, že Ebony je trochu ztracená mezi tím, jestli být tvrdá nebo křehká. Myslím, že má neuvěřitelné Já oči. jsem pro. Ona ano. Adrian? Ne. Miluju ji. Ne. Ano. Má to, co je zapotřebí, vidím to, cítím to. Robin? Ta chůze úplná Donna Summers. To je legrační. Byla pořád zaražená v té kostelní chůzi. Je to tak těžké vážení. Je to těžké, je to velmi těžké. Porota došla k rozhodnutí. Zbývá vás tu 9. Ale já mám v ruce jen 8 fotek. Těchto 8 fotografií představuje 8 žen, které budou i nadále pokračovat v soutěži Amerika hledá top modelku. Shannon, gratuluji vám. Stále jste v soutěži Amerika hledá top modelku. Nicole, gratuluji. Stále jste v soutěži Amerika hledá top modelku. Giselle, gratuluji vám. Robin, nebudu brečet, slibuju. Gratuluji vám, Robin. V ruce mi zbývají 4 fotografie. Adrian? Adrian, ta chůze pomalu, děvče. Dávala jste pozor? Na hodině? Ano, madam. Gratuluji. Další dívka, kterou budu jmenovat, je Ebony. Stále jste v soutěži Amerika hledá top modelku. Alice? Alice, nejdříve ze všeho jste byla úžasná. Sundejte si ten kabát. Teď hned.
Gratuluji vám. Děkuju. Bylo to, jako kdybych ani nevěděla, co se děje. Já nevím, bylo to šílené, jako kdybych byla úplně mimo. V ruce mám jednu fotografii. Mohla by Cassie a Katie, prosím, vystoupit? Ta, jejíž jméno teď vyslovím, bude i nadále pokračovat v soutěži Amerika hledá top modelku. Ta druhá bude vyřazena a musí si okamžitě zbalit své věci a odjet domů. Cassie, gratuluji vám. Stále jste v soutěži Amerika hledá top modelku. Stále jsem vedle Katie, je tak nádherná a bude to pořád těžší a těžší, až se budeme muset s někým rozloučit. Úplně jsem se třásla a víte, jako jsem se snažila dýchat a vůbec to nešlo. Mým cílem je dostat se do Victoria's Secret a to taky udělám rozhodně. Budu na obálkách časopisů, uvidíte. Je mi nějak smutno, víte, všichni mi budou chybět, ale prostě to nevyšlo. České znění připravili Lucie Zedníčková, Lucie Vondráčková, Zuzana Hykyšová, Petra Tišnovská, Nikola Votočková, Zbyšek Pantůček, Pavel Šrom a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Eliška Kudláčková, Barbora Knobová, produkce Jaroslav Richter, Zdena Sirotková a Jana Janoušková, dialogy Pavel Vondrák, režie českého znění Michal Michálek. Ve studiu S pro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2008.